aby se podařilo zajistit ty zbytky těch hradeb, které budou, až bude vystavený ten nový byt, tak budou vlastně odhalení od své útoky východu své ulice Novobrankovské. Takže na všechny, kdo tento byt bude procházet, měl vidět vlastně ten arteologický nález, co tam je. Takže to je, co se týká těch hradeb. No a to je 17. století. Oni mohli jste upřednit, že svatý Josef, který byl v době baroka, vyhlášen za jednoho ze spolupatronů, tím jakoby svědcem, tím, kdo posvětoval vlastně tu českou zemi, nebo tím vlastně držel, byl svatý Josef. Znamená vlastně jak františkánky, tak voršilky vlastně měli společnou tu úctu tedy ke svaté rodině. No a naši třeba v depozitářích Moravské galerie a jsou to právě třeba hodně památka a podobně, tak najdete na pojmenování kaple Krista na hoře Olivecké. Zároveň vlastně protože to ještě dělám, to bude v rámci těch oprav dendrochronologický průzkum, to znamená, který přinesl tu přesněnou datu.